chvíli přijde na pohovor kapitán Trumpeta. Trumpeta? Kdy dostávají trumpety policejní hodnosti? Od té doby, co se nemenujou Trumpety, ale Trumpeta. Z okresu od Středočechů. Mluví zkušenosti. Má vynikající hodnocení. Už někoho vybereš, nebo zase vyrazíme? Co mám dělat s tou trumpetou, až dorazí? Víš co? Pošli za mnou. Vyzkouším si ji přímo v terénu.